Řediteli, závodníci nastoupili ke krajskému přeboru v Kotorském závodě branné zdatnosti. Děkuju, velte pohov. Pohov! Milí závodníci, soudružky a soudruzi, sportovní přátelé, trenéři, rozhodčí. Vítám vás jménem podnikového výboru Svazarmu NHKG na krajském přeboru v Kotorském závodu branné zdatnosti Severomoravského kraje. Je tady dneska mimořádně hojná účast. Je to malé mistrovství ČSR, proto je třeba, aby jsme všichni dodržovali kázeň, dodržovali organizační zabezpečení, bezpečnostní předpisy a všechno to, co k našemu závodu patří. Já nebudu dlouho řečnit, nebo se dostáváme do časových tísní. Díky tomu, že spousta oddílů se nám neprezentovala tak, jak měla, že nám neposlali přihlášky, někteří to poslali na poslední chvíli, tak se nám to zpozdilo. Já bych chtěl jménem Svazarmovské organizace NHKG vám popřát krásný den v našem areálu výcvikového střediska Svazarmu v Sobišovicích, spoustu chutě a bojovné morálky do závodu, pěkné počasí a za 5 hodin, až se jdeme rozjíždět do svých domovů, abyste od nás odjížděli dobrými pocity a za rok, až budeme Severomoravský přebor opakovat, aby jsme se tu setkali. Mnozí z vás zřejmě se budou kvalifikovat na federální mistrovství republiky, které bude probíhat tady u nás na Žermanicích, první etapa a druhá etapa na Moravici. Věřím, že s mnohými z vás se tady sejdeme a že federální mistrovství bude takovou zlatou tečkou za letošní sezonou. Nyní bych předal slovo velitelovi tratí, soudru Kořínkovi, který vás seznámí s jednotlivými tratěmi. Dávejte pozor. Dávejte pozor dobře na výklad, případně potom dotazy, nebo každá kategorie, většina z kategorií má jiné okruhy, respektive o jeden nebo o půl okruhu víc, abyste pochopili, o co se jedná. Prosím. Tak, ještě jednou hrát a přijím. Prosím vás, ještě bych chtěl jednu věc. Vzhledem k tomu, že se bude moc lodí tam křižovat a míjet, tak vyhýbáme vpravo. Lodi vyhýbají se vpravo navzájem. Dvojky objíždíme tak, že ji máme po levé straně. Ano? Prosím vás, dejte na bezpečnost, hlavně ti rapani takový, ať tam nenapálíte do nějakých těch žáčků. Je tam dost hluboko. Další, ještě bych vám řekl, těm střelnický vzduchovky tam budou připravené vzduchovky naše. Je to jasný, nebo má někdo k tomu? Jo, pořadí startujících bude následovné. Muži pojedou jako první, dále dorostenci starší, ženy, dorostenky starší, dorostenci
Každý mladší, dorostenky mladší, žáci a žákyně naposled. Začneme, jakmile se to teda organizačně zvládne, začneme od nuly a po 2 minutách navazujou, pořád po 2 minutách mezi kategoriemi nejsou žádný mezery. Pořád tedy po 2 minutách. Může začnout, jo? Ještě klid. Nezapomeňte, že čas běží startovní. Vedoucí oddílu je třeba, abyste si udrželi kázeň, hlavně u těch nejmladších kategorií, abyste měli u vody, u lodí a jak to budeme volat megafonem, aby nám to přijíždělo k molu, kde bude start. Aby tam vždycky byly aspoň 3 lodě nachystané, ať potom nemusíme nikoho schánět. Kdo propásne svůj startovní čas, má smůlu. Čas běží. Trojka Bruntal, Táňa, 5 Krnov, Peleška, 6 Žamberg, Kopecký, 7 Zubři, Klímek, 8 Žilina, Kmeď, to je vše z mužů, dorostenci starší, 11 Bruntal, Polar, 12 Zubři, Letí přímo před odeky. Barták, Ne, jeden dál, Zubři bylo tady, 13 Žilina, Kiška, 15 Učiliště Nová Huť, Blažek, 14 15 Šumperk, Kobza, 16 Svazarven HKG Stryček, 17 Karvina, Tiger, Jenny, Jenny, 21 Krnov, Selahová, 22 Bruntal, Prchlíková, 23 Žamberg, Dosálová. No, nebo to, no, to je neraz, víš, aby... Honzo! Jedeš? Mhm. Jedou tam ti, jedou? Tam ti vpravo vyjíždějí. Tam je jednička vpravo. Tak. Vpravo. No, ještě už jedou. Už vyjeli. Spartako Karvina odstartovala. Za 2 minuty startuje posádka číslo 2. Co slunko? Slunko se dělá, to je krajně. Posádka číslo 2, Žiliny. Za start. Tam jedou, zaběrají, jedou proti tobě. Krásný závěr. Nikdo neví, jestli je to start nebo cíl. Vždycky funkcionář. Jak se to jede? To ti to ještě vysvětlí. Jenom aby. Máte jako lichou spojku, náru jsme vloudili. Hodně musí, jde to za světla. Dobré, máme šňůru. To si ho, že? Nebudeš stačit dýchat. Já se vám všem tu mojnou, jo?
15. Kluci, pak mě přejďte takhle. Tam jde ten papír. 3. Vy mají Stěba snad sám? 10. 5. 3. 2. 1. Jeď. Ty makaj, pěkný kamaráde. Pěkně jedou. No, jestli vydrží. Styl mají pěkný, jsou nadupaní asi. To nebylo vidět, že by toho byly nějaké padavky, kamaráde. Nevypadají. 10. Trošku umyjí. 20 kor, a to hned. Kousíček. Stačí a už si to dostane. Ne, to čo ty mám se. Na svou stranu si to natoč, abys mohl zabírat naplno příklad. Víc si to natočte takhle, aby se to srovnalo. Zlatý bez plata. 10. 5. 3. 2. 1. Jeď. Makáme, hoši. Jedem. Odstřel by jedem na doraz. Máš trošku naštapané? To vyhrajou. Jo? Nebo to stráchní. Bych nepřežil. Skočili s těm ambaláží do přehrady. Když vám přeju, já nejsem takový. Tam je ta žilina, nebo co to je? Žilina do starší? Jak jeli? Na klekačko jeli? Říkali, že v začátku naplno a pak přidat. A pak jdeš se přidat, jo? Minuta. To mě zajímavý moment. Kluci, pak mě přejete jako... Už bude to těžké. To dobrý, při záběru to půjde akorát. Hlavně na sebe neřvíte a... Holky a pořádně zařvat pořádně. 10. 5. 3. 2. 1. Jeď! Odstartovala posádka číslo 22. Jdeme na to. Už to bude u vás lepší.
5, 4, 3, 2, 1, před. Jedou hlavu. 2, 1, čil. Je to vlažné. No, rozpačíte stát, rozpačíte. Dobré, čas. Franta už to mám. Říká, jo, to tak to. 5, 2, 1, před. Pět, 3, 2, 1, před. Hezky. Ty mají... Jedou perfektně. Hladké štreky a ty paraby z těch hladkých oni vyhážou a dělají tady toto. Kteří tam neumí na těch hladkých pořádně a oni to uměli daleko lepší než všichni. No, pojďte. Teď to natoč si to tak doprava, tu špičku, aby nemusela odtahovat na začátku. Když první záder je naplno bez otahování. Obráceně. Bude zabírat, a nemusí se stydět. Babi, tak to. Já to vidím tak úspěšně. To vidí dobře, je to dobře. Dojedeš žamberačky? Holky, nepřetiskněte na začátku. Jeďte, žádné divoče. To tempo viděli si u žamberačky. Nepřepisknout, bude to těžké. To 12 kiláků. 12? Jo. Tam se nejede až Gráci, nebo jo? U Husarůvce. Takže my jedeme ke kostelu na Granát, na Střelnici, No. na Husarůvce ke Je. kostelu. Připrav se. 3, 2, 1, před. Holka, makáme. Teď jedou pěkně. Ty, prosím tě, ještě si nekopla ani mimo, ale ty nebuchám. Nám nezaplatí ani autobus. Mikale, já se dozvím, že ne, tak. Upak ani večer. Ten není. Já než mluví na mě. Teď když na levnice zakladení. Hej, podle stačí. To je za ulívačka. No a co ty tam stojíš? Já tě budu zachraňovat, prosím, ty se utopí. Michal, zavěr nožku. Makejte, nebo to pikula to pikne. Všecko. Jo, to budu. 20. No, připrav se už. Michal. Jedete už dopředu, to je letný start potom. Trošičku to Dopředu padla. 10. Dopředu. 5, 3, 2, 1, jeď. Jedem. Zavěr. Hoši, a jsou vaši. Tak, Míro, mohli byste jet na vodu.
kamerou. Jo? No, dobré, dobré. No. Ať přibrzdí trošku. Už je skoro máte, děvčata, jedem. Je předně? No ne, tam předně myslím do vedle ní jako předně. Čísla projíždějící? To vidím. No dobře, jestli ti perou všichni nevíš. 44, teď je 41, nebo přední. Dobrý, dobrý, hlavně abys to věděl. Nechtěval trvat. Sedni se, Jirko. Jeďte, šlapej. Jedem, zavrat. Čambo, co dělaj? Stoj! Igor, stoj! Jo, stoj. Čambo, nasaď to. Mají problémy hodit, kamaráde. Podívej se, česko mimo. Kamaráde. Musí jinak oběhnout. Krásný.
Startovali 88, jo? Pojď 88, jo? Ano. No jo, časem jo. Voleta určitě. Voleta určitě. Jirko, nečekali jste nikde ztrátové. Když jste přijeli... Když jste... Makej! Tak jste přijeli druhý, jo, už na granát, ne? No ne, nebyl ztrátový čas. 8! Makaj, vyrobit. Chápe to už dobře. A nevypadají hodně kamaráde. Vypadají od všech žaberací, je? Vypadají v podstatě těch žaberací. Zabrali 8 metry, víš? Vydali si to dva dní, 2 minuty. Žaberací dělají první úplně? Nedělají první, ne? Teď mají každý nejlepší čas. To je mi jasné, dojede před něm a tam je ta s tím bílým krytem. Ta dvojka žamber mě chybí. Stáno trošku dolů. Ale bože, by hošel ten pupek do židlu, bože? A že stahuje? Může Jirko... Zrovna není co. V závodě bylo 46 posádek po 5 lidech, celkem 230 závodníků. Převážná většina je ještě na trati. Přivítáme je bouřlivými ovacemi. A postav je perfektní. Panděra vyklíče. Počkej, co tam dostane? Oši. Jarku, počkej. Poslední záběry ženy Žamberk. Hurá! Padají po hubách do vody. Takže to jsou 2 hodiny. Oni je ze střelnice na bojku ASER. 0,2 už to bude. Po pravé straně Svalar Menhačák doprava, po levé straně Rottal. Žamberkem 2 a NHčkem. Jsou 4 minuty. Žamberkem. Ženy jeden. No, už je. Žamberkem 2 ještě ne. Sekundy. Ještě ne. Přidejte holky! Kamilo Mákej jde o 2. místo! Pár vteřinek!
Jaroslav, máš pišťálku připravenou? Pojďte číslo, Franto. Zrychlí, jde o druhý flek. Franto, číslo. Franto, nemá 26. To bylo 26, jo? Ano, teďka je 22. Dobrý, ještě! Hoši, pryč odsaď, víš to tady. To jsou tady ty pěkné baby, tady tyto. Kde? Tady toto? Tady tyto, no. Sama 21. Hele, rychle, ženský nebo srazený. Horen! Kočky, makejte! Na startu jste byli silné. Já umřu. Ano, 44, 204, 62, 203, 38. A jedem, holky, jedem! Míšo, no tak! Franto o 40 vteřin za žamberačkama. Na dvojkama. Ne, Kolik říkal? to jsem To říkal pod 26, náměsto, to jsou za ženy nebo za jsem dorosté? ty naše. To vypadá, že 26, 26, 52. jedou nám. Je to 12? Otevřel se běží pravice číslo 32, starší dorostenky, Krno. NHčko jedem. Poslední záběry žáků NHK Milostrava. To je 66, žádná 14. 66. Říkali, že to je nová hůb, tak si říkám, tak to má... 1,15, 2,15, 16. Tak kolik je Franto těch našich lidí ještě na hlavě? Ještě jedna loď holek. Jo, počkej, ještě jedna holek. Starší dorostenci učiliště NHKG. Pošli mi tady někoho pro lístky na vodě.
3, 2, 1, start. Tak, holky, a teď nás můžete předjet. Počkej chvilinku, až budu mít jistotu, že to bere, víš?
Děkuju, můžete házet. A běž. Jsi se ani nepodívala.